Vrátí. Ne. Víš, ale no, pojď! Ty jsi mocný. Dobře, vole. Máte si Alien. Je mi fakt, pojď. Pane, tak jedu, ne? Jeď, pojď. Poslouchej hudbu a do rytmu, pojď. Beďa, pojď mi to ukázat, ať víš. Jedu. Ukáž, jak honí stílu. Jedu. Tak jedu, ne? Pisku, jak Jedu. Ajde. Pojď. Jedeme, Pisku, jedeme. Bez baťohu. Jedeme, Pisku. Jeď, neboj se. Hovno, vole na srdce. Jedeme. Kadně ne, ale. A to neznám, já. Hej, má to, ale to musíš nechat, kamo. Pojď, točí to dál, kamo. Na YouTube, jedeme. No, na YouTube. Umíš to dávat na YouTube? Je, tam Okaz si zapíla.